mám fakt na srdci položit v prvních týdnech nějaký základ, takže v prvních týdnech půjdeme víc do slova. A jestli si můžete otevřít, začneme v prvním listu Janově, v první kapitole. A já miluju první Janovu, první kapitolu a za chvíli zjistíte proč. Věřím, že ji taky budete milovat. A je tam psané, co bylo od počátku, co jsme slyšeli, co jsme na vlastní oči viděli, co jsme spatřili a čeho se naše ruce dotýkaly. Ohledně slova života. Ten život byl zjeven. Viděli jsme a svědčíme a zvěstujeme vám věčný život, který byl u Otce a nám byl zjeven. Co jsme viděli a slyšeli, zvěstujeme i vám, abyste také vy měli společenství s námi. Naše společenství je s Otcem a jeho synem Ježíšem Kristem. Toto vám píšeme, aby naše radost byla úplná. A je to zajímavé spojení. Několik spojení a je tu psané o slově, o životě, o tom, že byl ten život zjevený a o společenství s Bohem. A myslím, že jsou to hodně klíčové věci a zajímavé je to spojení těch věcí. A jedna z těch věcí je, že to slovo života prostě bylo zjevené. Že Jan, všimněte si, Jan píše, hodně zajímavě píše. A v Janově první kapitole, ne v prvním listu Janově, ale v Janově evangeliu, je psaný, že to slovo se stalo tělem. A všimněte si jednu věc, že slova jsou duch a život. Nebo duch a smrt. Slova jsou duch. A Boží slova jsou duch a život. A když se zamyslíte hlouběji, tak vaše životy vypadají tak, podle toho, jakým slovům vy věříte. Každý z nás zjevujeme a odhalujeme světu to, čemu my věříme. A nemusíte o tom moc mluvit, stačí vás prostě pozorovat, jak žijete, jak jednáte. A je to proto, že ty slova mají moc se zmotnit. Slova se zmotňují. Skrze slovo povstalo všechno. A když nad tím tak přemýšlíte, tak nám začíná docházet, proč Ježíš říká, že z každého neužitečného výroku, že člověk bude se zpovídat. A všimněte si, že Ježíš dokonce prostě jde dál a říká, že Boží slovo je jako semeno. A možná jste si říkali, to je takové podobenství, že jo? Ale Ježíš je dost přesný ve svých podobenstvích. Boží slovo, když mu uvěříte, ono má moc vás znovu narodit. Boží slovo je semeno. A když začínáme rozumět duchovním věcem, začínáme vidět, že klíčem k všemu je slovo. Že slova mají autoritu, slova mají moc. Když se zamyslíte nad tím, kdo má největší autoritu v České republice obecně? Je to ten, čí slova nejvíc lidí poslouchá. Protože s těma slovama jde v ruku v ruce autorita. Když si všimneme, kolik v našich životech, kolik nás lidí poslouchá, tak můžeme vidět, jakou my máme autoritu, že jo, ve svém okolí. A vidíme, že Boží slovo, pořád nejprodávanější kniha, to znamená, že ještě pořád má ve světě největší autoritu, a vždycky to tak bude. Ale vidíme, že ty slova nejenom, že se zmotňují, ale Boží slova jsou slova života. A v Janově první kapitole, pojďme se tam přeskočit na chvíli, vrátíme se zpátky. Je psané, na počátku bylo slovo. První kapitola, první verš. A to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. To slovo bylo Bůh. Přemýšlejte nad tím, co definuje váš život, čí slova definují váš život a zjistíte, kdo je opravdu vaším Bohem. Jestli jsou to Boží slova, které definují váš život, anebo jsou to jiné slova. Protože to slovo stělesňuje toho Boha. To bylo na počátku u Boha. Všechno vzniklo skrze ně a bez něho nevzniklo vůbec nic, co je. V něm byl život a ten život byl světlo lidí. Všimněte si, tady není psaný, že ty slova byly světlo lidí.
Je psaný, že ten život, který nesli ty slova, byl světlem lidí. A když se třeba na ezoterickém festivalu vidíte, že tam je spousta slov, spousta učení a de facto spousta světla nějakého. Něco, co prostě osvětluje věci. Ale spousta těch věcí prostě nedává život. Můžeme si dát nějaký příklad, co učí východní náboženství například, že nedělej druhým to, co nechceš, aby dělali tobě. Dá to rozum, že jo? Je to nějaké světlo. Prostě nějaké vědění, kterýho člověk se zařídí, tak mu to pomáhá. Ale Bible učí něco jiného. Bible říká, čiň druhým to, co chceš, aby činili tobě. Všimli jste si? Místo pasivní věci říká aktivní věc. Protože Bible dává život. Ten život dává světlo. Nebo další věc, co prostě osvětluje lidský přebývání, můžeme vzít třeba nějaký prokletí. Že něco prostě od vašich rodičů prostě se děje i vám. A člověk se zamyslí a řekne si, je to pravda. Je to nějaké světlo. Ale tohle vám určitě nedá život, že jo? Vám to řekne, máte to blbý. Ale tady víte, proč to máte blbý. Co vám dá život je, že vidíte, že někdo zaplatil a zbořil prostě, zlomil moc těch mocností a že vy najednou můžete se naučit přemýšlet jinak a chodit v té svobodě Boží dětí. A to je něco, co vám dává život. A ten život je světlem. Nebo další věc. Vypadla. Půjdem dál asi. Nebo ne, nepůjdem dál. Víte, že když se něco prostě pokazili v životě, že udělali jste, dejme tomu, můžeme tomu říct, prostě, že jste udělali nějaký hřích, prostě víte, že to má špatný důsledky, že jo? Ale to vám nedá život, že jo? Prostě víte, že se to podělali, akorát víte, že se to podělali, ještě vám to možná někdo řekne, že se to podělali, tak to víte ještě líp, že jo? Ale co vám dá život, je to, když víte, že je tu někdo, kdo za to zaplatil a vy už nemusíte nést následky toho. To je to, co dává život. A v tom je křesťanství prostě jedinečný. V tom je křesťanství jiný. V tom je to, co my můžeme dát tomhle světu, je to, že my ty slova, které neseme, to učení, které máme, přináší život. Jsou to slova věčného života. A jak jsme si říkali, vy ty slova můžete zmotnit. Pojďme zpátky do 1. Janovi. Ten život, druhý verš, 1. kapitoly, 1. Janovi, byl zjeven, viděli jsme a svědčíme a zvěstujeme vám věčný život, který byl u Otce a nám byl zjeven. Co jsme viděli a slyšeli, zvěstujeme i vám, abyste také vy měli společenství s námi. Naše společenství je s Otcem a jeho synem Ježíšem Kristem. Toto vám píšeme, aby naše radost byla úplná. Takže mluví tu o životě, o slovech života a pak tu mluví o společenství. Přemýšleli jste nad tím někdy, jaký má vztah prostě slova, Boží slova se společenství s Bohem. Asi jsme se někdy tak nad tím možno hluboce nezamysleli, ale bereme to tak automaticky, že když si čteme Boží slovo, tak to je, že natrávíme čas s Bohem, ale něco na tom je. Ale myslím, že můžete číst Boží slovo a vůbec společenství s Bohem nezažívat. Ale zase přeskočíme do Jana, do 15. kapitoly a 7. verš. A tam Pán Ježíš říká, zůstanete-li ve mně a zůstanou-li mé výroky ve vás, požádejte, oč chcete a stane se vám. Říká, zůstanete-li ve mně a moje výroky ve vás. Víte, on spojuje společenství s ním, s přebýváním jeho slova. A to je hodně silná věc. Zamysleme se prostě, když jsme dlouho nikoho neviděli. Tak když si připomeneme jeho slova, jeho vtipné historky, když si připomeneme prostě, co nám říkal, co jsme spolu zažili,
tak najednou se nám vrátí všechny ty pocity, emoce, všechno, co jsme zažívali, že jo, prostě s ním, prostě si ho vybavíme. Najednou prostě s ním zažíváme společenství. A o tom je Boží slovo. Boží slovo je zakódovaný to, kdo Bůh je. Jakmile my si připomínáme Boží slovo, jakmile studujeme Boží slovo a fakt se nad ním zamýšlíme, rozjímáme nad ním a přistupujeme s tím, že je to jeho slovo, tak my najednou reálně začínáme zažívat společenství. A najednou nám to dává život. Že to není jenom o nějakém úkonu. A proč vám to říkám je, abychom se posunuli od dělání nějakých úkonů od toho, aby ty slova nám byly životem. Abychom my se stali tím životem a přinášeli život tomhle světu. Protože co věřím je, že křesťanství je o tom, že smrt byla poražena a že vzkříšení a život byl uvolněný na tenhle svět. A to je něco, kam se my jako církev, nemyslím my, no my taky, ale myslím církev jako celé potřebujeme posunout. Potřebujeme uvidět to, že máme nepřítele. Je to ďábel a on krade, zabíjí a ničí. A že Boží syn se zjevil proto, aby zmařil ďáblovou skutky. Je tady nějaký Boží syn? Nějaká Boží dcera? Na konci udělám výzvu na spasení asi. Vypadá to, že tady může být spousta lidí znovu zrozených. Ale když jsme tu, na téhle zemi, a říkáme si Boží děti, tak bychom měli vědět, proč tu jsme. My jsme tu reálně proto, abychom rušili skutky ďábla. Každý jeden z nás jsme tu, abychom přinášeli život na tenhle svět. Proto Ježíš posílá prostě své učeníky uzdravovat. Proto Ježíš zaopatřoval lidi. A když si čtete třeba o Georgeovi Millerovi, znáte někdo George Millera? Nemyslím osobně. A kdo se o něm slyšel trochu? To byl člověk, který v Anglii v 19. století založil sirotčince a na konci života se staral o 10 000 sirotků. A nikdy nikomu neřekl ani o cent. Věřil tomu, že Bůh ho prostě bude zaopatřovat. A začal jednat na základě toho, myslím, že to je Žalm 69, 6. verš, že Bůh je Bohem sirotku. A že on chtěl ukázat Boha tomhle světu. A to je další zajímavý aspekt. Znáte, kdo zná verše, Ježíš mu řekl Filipovi, teda Tomášovi, já jsem ta cesta, pravda i život. Znáte všichni? A kdo znáte, co je tři verše potom? Dobře. Filip, dva verše potom je, Filip mu řekl, pane, ukaž nám otce a to nám stačí. To asi taky známe všichni. Ježíš mu řekl, tak dlouho jsem s vámi, Filipe, a ty jsi mne nepoznal. Kdo viděl mne, viděl otce. Jak můžeš říkat, ukaž nám otce? Taky známe, že jo? Známá pasáž. A další verš. Nevěříš, že já jsem v otci a otec je ve mně? Slova, které k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe. Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Víte, on mu říká, kdo vidí mě, vidí otce, a pak říká slova, který mám. Takže když my máme zjevat Boha tomuhle světu, tak potřebujeme mít ty slova, které patří našemu Bohu, mluvit je, přemýšlet a nima přebývat v nich a zjevovat je tomhle světu a jednat tak. A tehdy budeme zjevovat tomhle světu našeho nebeského Otce. A to je bod, kde potřebujeme být. To je bod, k čemu jsme povolani. Můžeme se dostat dál ke společenství s Bohem, protože to je další část toho 1. Janova, společenství s Otcem. Všimněte si, že, jo, že píše, toto vám píšu, aby naše radost byla úplná. Vidíme, Pavel Jan chtěl, aby všichni zažívali společenství s Bohem, jako on zažíval. O všechno, kvůli čemu on psal ten list, že my můžeme mít společenství s Bohem. A všimněte si, co píše dál. A toto je zvěst, kterou jsme od něho slyšeli a vám ji zvěstujeme. Bůh je světlo a není něm žádná tma. Že vidíme věci, slovo, život, společenství, světlo. Řekneme-li, že s ním máme společenství a přitom chodíme v temnotě, lžeme a nečiníme pravdu. Jestliže však chodíme v tom světle, jako on je v tom světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše Krista, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. A to je problém hříchu. Hřích není problém, protože je to hřích. Tak to asi taky, že jo?
Ale proč já chtěl, aby lidi nehřešili? Bylo to, že jakmile my hřešíme, tak se prostě porušuje naše společenství s Otcem. A to není, abychom prostě si říkali, nesmí řešit, bratře, prostě půjdeš do pekla. Vlastně to se stejně neříkáme. Ale chápete, prostě význam toho, proč nehřešit, je to, že my chceme jako boží děti neustále chodit ve společenství s naším Bohem. A vy víte, jakmile prostě uděláte něco špatného, najednou máte tendenci se stáhnout. Najednou máme tendenci prostě, najednou jsme zahleděni do sebe, najednou přestáváme jasně vidět Boha. A to je to přesně, co dělá hřích. A proč Ježíš odstranil hřích? Bylo proto, abychom my mohli prostě trávit čas s Bohem a chodit s Bohem. Nemyslím jen doma, když se čtete a modlíte se, ale celý dny prostě chodit tak, že chodíte s Bohem a necítit se u toho nějak blbě nebo méně ceně. A o tom je křesťanský život. O tom je křesťanství. Je to o tom, abychom jednoduše chodili s Bohem. Proto je to život ve svatosti, proto je to život ve světle. Je to proto, že my chodíme ve vědomí Boha. A nemůžete chodit zároveň vědomí Boha a zároveň vědomí hříchu. A jsou lidi, kteří jsou znovu zrození a vědějí, že jsou jim odpuštěny hříchy, ale stejně jsou si pořád vědomí víc svého hříchu než vědomí Boha. A chci vám říct, ta oběť za vaše hříchy nebyla jenom proto, abyste věděli, že jsou vám odpuštěny, ale abyste byli zproštěni vědomí toho, že jste hřešili. A tehdy budete svobodní od toho a chodit ve vědomí Boha. A to je ten pozice, to je najednou, jakmile my jsme. Hřích nás automaticky působí prostě pocit méněcenosti, selhání, nebo prostě, že se držíte zpátky, nechcete o tom mluvit, stydíte se, nebo říkáte, to je moje věc, toho vám nic není. A najednou prostě nechodíte ve světle. A najednou, ale co vám dává odvahu, co vám dává smělost jednat, je to, když víte, že byste spravedliví před Bohem, že byste ve správném postavení před ním. Najednou víte, že jeho slovo vás pracuje. A najednou víte, že vás pracuje mocně a že skrze vás jedná a že vy zjevujete Boha tomhle světu. A to je to, proč tu každý z nás jsme. Abychom zjevovali Boha tomuhle světu. Podíváme se dál na společenství. Společenství. Možná to je takový archaický výraz, ale nezamyslel jsem se na tím chvíli, myslel nějaký modernější, tak budeme používat společenství. Společenství. Bůh je duch. My reálně zažíváme společenství s nejmocnějším duchem ve vesmíru. Přemýšlel jste někdy nad tím, jak vypadá společenství s nějakým duchem? Já si vždycky představím nějaký prostě pohanský orgie. Tak si můžete na chvíli představit nějaký pohanský orgie, jak tam obětují těm bohům. A co dělají? Je, že se začínají prostě, no prostě jako orgie, že jo, prostě. Začínají se chovat tak, jako ten jejich Bůh, že jo. Náš Bůh je svatý, ale všichni démoni jsou nečistý. A začínají dělat prostě nečistý, nesvatý věci, že jo. Začínají se chovat, jako se chová ten jejich Bůh. To je společenství, mít společenství s nějakým duchem. A když si to převedeme na druhou stranu, na naši stranu, když my začínáme společenství s Bohem, tak přirozeně nás to vede k tomu, abychom se chovali, jednali, mluvili jako On. Jedná, mluví a zachová se. To je to, když my začínáme společenství s Bohem, to je to, co nás proměňuje. To není, že si drmolíme nějaký veršíky, to není, že budeme chválit Boha, haleluja. To je to, že my reálně, vědomně jsme si vědomí Boha a jeho přítomnost transformuje náš život. A to je důležitý. To je důležitý, to souvisí s tím, jak zjevovat život tomhle světu, že jo? Protože Pavel píše Timoteovi, Timotej, Bůh ti nedal ducha strachu, ale ducha moci, lásky a zdravý mysli. Zamysleme se nad svýma životama. Jakýho ducha my často manifestujeme? Manifestujeme strach? Nebo moc, lásku a zdravou mysl? Moc. To slovíčko znamená tvořivá moc.
Myslím, že to dost souvisí s tím, že jsme se že Boží synové jsou tu proto, aby zmařili skutky ďábla, že jo? Prostě máme společenství s duchem, který jako jediný duchové smíru má schopnost tvořit. Protože to je Boží duch, on stvořil celý tenhle svět. A ten duch, který stvořil tenhle svět, pracuje teď skrze každého jednoho z nás. Respektive minimálně chce pracovat a věřím, že bude pracovat. Ale potřebujeme si uvědomit, s jakým duchem my zažíváme společenství. Že je to duch lásky. Lásky, moci, zdravý mysli. Teď nemyslím to ustrašený zdravý mysli, to je duch strachu. Že nedělej to a to a nechoď tam a tam, aby se nestalo to a to. To není zdravá mysl. Zdravá mysl je mysl upevněná na Božím slově, která chodí podle Božího slova. Protože Boží slovo, jak jsem to jednou řekl svým kamarádovi Honzovi Chalupnýmu, teda jsem to řekl jenom na kázání, on se pamatoval, mi to říkal zpátky, říkal si řekl, že je to prostě safe zone. Boží slovo je prostě safe zone. Je to zóna bezpečí. Jakmile vy svůj mysl upokojíte na Božím slově, jakmile my ustálíme se na tom slově, to je místo, kde my jsme na skále. Všimněte si, že Boží slovo je popisované, že je to skála. Je jako meč. Jako semeno, to už jsme říkali. Ale proč to říkám? Je všechno to, všechny tyhle věci, jako kámen, nebo nějaké prostě všechno, co je tu na zemi, povstalo skrze toho slova, že jo? Takže to slovo má přirozeně atributy těch věcí, protože ono je prostě větší, ono to tvořilo. A stejně tak vidíme, že duch Boží, se kterým teda zažíváme společenství, nebo jsme povolení, bychom zažívali, tak je popisovaný, že je třeba jako víno. Protože Boží duch stvořil to víno, že jo? Proto má jeho vlastnosti. A vidíme, že Duchem Svatým my se můžeme opít, že jo? Boží Duch Svatý je jako řeka. Duch Svatý je jako oheň. Jste se někdy cítili, že jste byli fakt zapálený? A bohužel máte slovo, že jo, zapálený křesťan. Doufám, že žádný zapálený křesťan ještě neuhořel. Ale znáte to a úplně to ve vás, a nedá se to popsat, to, co Duch Boží ve vás dělá, jinak, než že jste zapálený, že jo. Protože on je jako oheň. On stvořil ten oheň. A to je potřebujeme znát Ducha Svatýho. Potřebujeme znát, jaké je. Potřebujeme znát jeho vlastnosti. A to, o čem bude tenhle rok, jako všechny ty předchozí a jako další ty, co budou, pro abychom poznávali Boha. Abychom učili se chodit ve společenství s ním. Abychom vyrostli a uměli používat Boží moc. Abychom uměli chodit v pokoji, v moci ducha, v radosti, v smělosti. Aby to, že my zažíváme, že máme vztah s Bohem, nebylo jenom u té fráze máme vztah s Bohem. Ale abychom chodili jako lidi, kteří mají smlouvu s Bohem. A jsou si absolutně vědomí toho, že mají smlouvu s Bohem. Protože to je to, když to celé spojím, vlastně mluvil jsem o slově, mluvil jsem o tom, že dává život, mluvil jsem o společenství s Bohem. Mluvil jsem v těch orgiích, že jo? A už jsem několikrát jsem mluvil o tom, proč lidožrouti jedli lidský maso, že jo? Protože oni to obětovali svým bohům a věřili, že když budou jíst z oltáře svých bohů, budou mít podíl se svým bohem, že budou jedno s ním. Že se stanou jim. Myslím, že to, co Ježíš myslí, že máme pít jeho krev a jíst jeho tělo. Že my, když zažíváme společenství s Bohem, když víme, že on se za nás vydal, přijímáme to, tak my jsme si vědomí toho, že jsme jedno s ním. Že nás nic nemůže oddělit od jeho lásky. Že nás nic nemůže oddělit od jeho moci, od jeho radosti, od jeho pokoje. Že my jsme jedno s ním. A to je to. Tuhle perspektivu my potřebujeme vidět. Že jaký je on, takový jsme i my v tomhle světě. Že my jsme jedno se svým Bohem.
Když jsme s ním jedno, možná se nikdy neslyšeli to spojení, jsme jedno se svým Bohem, tak Ježíš říká, já jsem jiný kmen, vy jste ratolesti. Ratolesti a kmen jsou jedno. Je to tak? Ten stejný život, co je v tom kmeni, je i v těch ratolestech. Ten stejný život, co Bůh má, i my máme. A můžete si číst, epištoly, co psal Pavel, můžete si číst Evangelia, uvidíte to přesně to, že abychom chodili s vítěznou mentalitou tu na zemi, abychom chodili jako Boží synové, tak my potřebujeme vidět, že my jsme jedno se svým Bohem. Že my máme, jsme se tady postazeni v pozici králů, že jsme králové tady na zemi. A že naše úloha je zjevovat Boha tomhle světu. A když to teďko vezmu a posunu dál, tak vám řeknu vlastně, proč vám tohle tady celou dobu říkám. Kdo z vás věří, že existuje duchovní svět? Jo, dobrý. A kdo z vás věří, že křesťanství je duchovní cesta? Dobrý. Všimli jste si, Pavel v Koloským píše v první kapitole, že se modlí, aby měli duchovní porozumění. Takže když víme, že je duchovní svět, křesťanství je duchovní cesta, my jsme duchovní bytosti narozený z Božího slova, že Pavel říká dokonce, že ho říká, že on splodil lidi skrze evangelium, že vidíme, že Pavel rozuměl tomu, že vaše duchovní potomci jsou ty, kdo přijímají vaše slova. Tak začínáme vidět, že je duchovní svět. A že my jsme duchovní bytosti a když jsme králové teda v duchovním světě, tak bychom měli nějak chodit jako duchovní bytosti. Máme nějakou úlohu, že jo? A teď zabrousím trochu do toho, proč vlastně tady celý ten konek děláme. Proč vlastně se cvičíme v těch duchovních darech. Proč jdeme v tom vyučování. Jak jsme zjistili vyučování a to slovo je úplný základ vašich životů, že vy jednáte na základě nějakých slov. Akorát jsou to Boží slova, nebo to nejsou Boží slova. A čím víc vyjednáte na základě Božích slov, tím víc života ve vašem životě je vidět. Ale všimli jste si, vidíme, jak Bible mluví o duchovních darech. Ale všimli jste si někdy toho, že ty duchovní dary jsou vlastně všechno nějakým způsobem určený k boji. Duchovnímu boji, myslím. Jsou tam dary na to, abyste získali lidi. Pro vaše království, že jo? Jako třeba slova poznání nebo uzdravení. Je to proto, jsou tam dary, abyste se vyhli nějakým věcem špatným, třeba že jo? Rozlišování duchu. Je tam třeba, jsou tam taky dary proto, aby se budovala církev, že jo? Aby se budovalo tělo Kristovo, abychom prostě byli pevní ve věcech, že jo? Jako proroctví, modlitba v jazycích, no? Výklad jazyku. Takže vidíme, že ty dary jsou nějakým způsobem proto, aby to Boží království, který my reprezentujeme, co dostávám k té myšlence, my reprezentujeme Boží království, abychom prostě zasahovali tenhle svět, který leží v té temnotě. Všimněte se, Ježíš, co hlásal, bylo: čiňte pokání, přiblížilo se království nebes. Ježíš hlásal Boží království. Můžete číst knihu Skutku a uvidíte, Pavel hlásal Boží království. Je to na několika místech. Je to ve poslední kapitole, v posledních třech verších, to taky najdete ve Skutcích, tak tam můžete si najít, že Pavel hlásal Boží království. Pavel mluví o tom, že jsme velvyslanci. Ježíš mluví o tom, že my jednáme v jeho jméně. Co to znamená? To znamená, že my ho zastupujeme. Že to je my jednat ve jméně někoho. Ale celé to mluví o tom, je, že my máme něco přinášet tomuhle světu. A že to Boží království. A když teď udělám zase odbočku trochu, tak zamysleme se třeba nad komunismem. Komunismus zasahoval každou oblast lidských životů. Práce, politika,
Škola, něco se mohlo učit, něco nemohlo. Cestování, volný čas, svoboda vyznání, nebo nesvoboda vyznání, že jo, a tak. Prostě každou oblast vašich životů ten komunismus nějak zasahoval. Proč? Nebo můžete to říct jinak, on přinesl nějakou kulturu. Nějakou kulturu. A všimněme si, že a měl tady někoho, nějakého představitele komunismu, všichni známe, že jo? Třeba Lenina nebo Stalina. Máte to učení spojené s někým. Někdo ho zosobnil. Máme tady jiný učení. Nacismus. Taky zasahoval každou oblast lidských životů a někdo to stělesnil. Znáte třeba Hitlera, že jo, a jeho učedníky. Nebo v dnešní době můžete vzít třeba LGBT a učení toho. Neznám teda někoho, kdo to zosobňuje, ale je to tak, že vlastně oni nesou nějaké učení, něco a mění to zase celou kulturu. Co znamená, že to mění kulturu, lidi začínají přemýšlet jinak, zákony se mění a tak. Vlastně lidi činí pokání, začínají se klanit jinému duchu. Ve smyslu činěj pokání, chápete, co se snažím říct, snažil jsem se zobecnit slovíčko pokání. Máme prostě pokání spojené s tím, že prostě pokání učí Bohu a tak, což je pravda. Ale je to, abyste přijali jeho království, jeho vládu. A že jo, a kdo chtěl být úspěšný za demokracie, když byl předtím komunista, musel co udělat? Začít se naučit přemýšlet jinak, jednat jinak. De facto musel změnit způsob přemýšlení, což je pokání, že jo? Přestal se klanět komunismu, začal se klanět nějaké jiné věci. A o tom je Boží království, že my jsme se rozhodli klanět se jedinému živému pravému Bohu a že my jsme rozhodnutí přinést jeho království, jeho kulturu do téhle společnosti. Že my jsme se rozhodli zjevovat Otce. Když si všimnete, Bible mluví o každé oblasti našich životů. Mluví o rodinách. Že muž má mít jednu ženu. Mluví o tom, jak to má fungovat mezi nima, že jo? Mluví o tom, jak má fungovat i výchova dětí. Mluví o tom, že máme pracovat jako pro Pána. Tím nemyslím, že se máte setřít z kůže. Myslím tím to, že máte být neustále zaměřený na Boha a děláte, co děláte. Když pracujete pro Pána, tak to taky není jenom o tom, že se snažíte vyždímat se až úplně se sedřít. Je to o tom, že jste zaměřený na něj. Že? Mluví o našem volném čase. Říká, vykupujte čas, protože dny jsou zlý. Mluví to o cestování. Že? Máme s evangelium až na samý konec země. Vidíte? Tohle je něco, co máme přinést. Vidíte, co se zde každý aspekt našich životů. Zároveň v každém pod vládou jakýkoliv té mocnosti, jako komunismus, nebo Boží duch, nebo něco jiného. Musíte se nějak chovat, abyste byli úspěšní, že jo? Třeba udávat, že jo? Nebo tak. Ale v Božím království je to jinak. Můžete číst třeba Matouš, teda v Božím království je to stejné, že jo? Pan Ježíš říká, kdo chce být mezi váma velký, ať je služebníkem všech. Potom Matoušovi 5 až 7 říká, jak se máte chovat, že jo? Pod vládou Božího ducha, abyste byli dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Takže vidíme, že naše poslání tu na zemi je to, abychom přinášeli Boží království. Tím nemyslím to, abychom my bránili pozice. Tím myslím to, abychom my aktivně propagovali Boží věci. Abychom je aktivně, kdekoliv jsme, v našich školách, v našich pracech, na sociálních sítích, se šířili Boží království. Abychom zasahovali lidi, abychom zasahovali tenhle svět. Znáte to teďko? Třeba velký tlak na rodinu. Ale naše úloha není bránit rodinu. Naše úloha je propagovat rodinu. Vidíte v tom ten rozdíl? Rozdíl mezi bránit a aktivně něco šířit
si představuji vždycky, jako když je fotbalový zápas. Když vy jenom bráníte, dřív nebo později, prostě ten gol dostanete. Jedině když jste u míče, ale automaticky, jakmile jste u míče, začínáte útočit. A to je to, že my jako církev se často tváříme, že doufáme, že ďábel naše brány nepřemůže. Ale my bychom měli aktivně napadat jeho. On nás nepřemůže. Ale všimněte si, že co Pavel píše je, že náš poslední nepřítel, který bude zahlazený, je smrt. Takže vidíme, proti komu my stojíme. Stojíme proti nemocem, stojíme proti hříchu, stojíme proti smrti, stojíme proti duchovním mocnostem a vládám zla, který se staví proti poznání Boha, který napadají otcovství, který napadají identitu Božích dětí. Tím myslím všech lidí. Protože když si všimnete, čím blíž jste Bohu, tím víc života z vás jde. Čím blíž jste ďáblu, tím váš život a identita je zničenější. Takže abych to shrnul, co je naším záměrem. Proč? Tu jsme, každý jeden z nás, je proto, abychom zjevovali Boha tomuhle světu. Abychom přinášeli Boží království. Všechno to vychází ze společenství s ním. Řeknu vám, jakmile začneme každý z nás trávit čas Bohem, nebo když začínáte trávit čas Bohem, když začínáte prostě rozněcovat ten dar, který je ve vás, tak vy nemůžete jinak, než to šířit. Protože Boží duch sám ve vás chce dělat svoje skutky. Chce, abyste se mu podali, chce, abyste jednali. Takže to, co vám tu říkám, proč tu jsme, to není tak, abyste to ze sebe vyprodukovali. Je to tak, že Bůh chce, abyste se mu vydávali svoje těla každý den. To je vaše pravá služba Bohu. To je vaše pravá bohoslužba. Aby on skrze vás konal svoje skutky. Protože my nereprezentujeme sami sebe. My reprezentujeme našeho krále. Ale on potřebuje nějaké tělo tu na zemi, aby tu mohl jednat. Bůh je duch a každý duch potřebuje místo k přebývání. A my jsme chrámem Ducha Svatého. My jsme chrámem Ducha Svatého. To je ten Duch Svatý, je to duch pravdy, je to duch víry, je to duch moci, lásky a zdraví mysli. A potřebujeme začít rozlišovat, co je z tohohle ducha v našem životě a co není. Jakmile to začneme rozlišovat, tak on se skrze nás začne víc a víc projevovat, protože uvidíte, že lidi, kteří tomu potřebují tomuhle porozumět, o to jde, abychom tomu porozuměli. Jakýho ducha máme zjevovat, co máme přinášet. A tak, a co vidím je, že každý z nás jsme povoláni k tomu, abychom zjevovali Boha tomuhle světu. Má to nějak tenhle svět, jenom tohle město, má spoustu možností, jak ho můžeme zasáhnout. Spoustu věcí, možností lidí a každý z nich možná potřebuje, nebo každá skupina možná potřebuje trochu jiný přístup. Nebo určitě potřebuje trochu jiný přístup. A naším cílem tu na Connectu je, aby každý z nás dostal nějaký základ toho, že Bůh skrze něho fakt pracuje, že on může, když se modlíte za věci, že vám přicházejí slova pro ty lidi, že vidíte lidi uzdravovaný, že se věci, že Bůh skrze vás jedná, abyste potom v dalších letech, měsících, dnech mohli fakt efektivně zasahovat svět na místě, možná nějakým konkrétnějším, možná nějak specifičtějc, ale abyste vy měli nějaký základ, komplexní základ toho, o čem křesťanství je, jak Bůh se skrze vás může projevovat, aby potom, kde budete, tak aby skrze vás se tam projevoval. Takže věřím, že to bylo srozumitelné. Věřím, že každý z nás rozumíte tomu, proč jste se narodili znovu, že jste porozuměli tomu, proč když jste se znovu zrodili, proč jste rovnou nešli za Bohem do nebe. Že chápete, že tady máte nějakou úlohu. Že tu jsme proto, abychom přinášeli nebe na zem. Aby Boží vůle byla jako je v nebi, tak i na zemi. Tak já se na závěr budu modlit. A potom uděláme takovou
malou ochutnávku praktických aktivit. A jenom malou. Nechci vás vylekat, takže nebudete za to zapojeni všichni. Skoro nikdo. Ale byste věděli, že Bůh je živý. Tak Pane, já ti díky za tohle místo. Já ti díky za tyhle lidi, díky, že každý z nich je tvým chrámem, díky, že každý z nich je tvojí vyvolenou nádobou a díky, že ty každýho z nich se chceš používat, protože to není o nás, ale o tobě, že ty v nás chceš dělat svoje skutky. Tak já uvolňu život na tomhle místě, já se stavím proti jakýmukoliv strachu z covidu, se stavím proti jakýkoliv nemoci na tomhle místě a ustanovuji tady Boží království, Boží pokoj, Boží lásku. Uvolňu život na tomhle místě. Farachera, šavra, chera, chera, savra, chera. Rechere, savre, chere, rechere, chere, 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 savre, chere, chere. Tak já tě chválím a velebím, že ty jsi dobrý Bůh. Díky, že ty jsi velký Bůh a Pán. Díky, že na tebe se můžeme spolehnout, že ty nás dokážeš podepřít.